Tak ahoj. Tak po krátké a rychlé snídani. Ale po delším balení, jak už je u mě zvykem, spíš zlozvykem, tak jsem se vydal k Plešnému jezeru. Už to bude teda pěkně do kopce a už to bude kamenitá cesta. No, ale pěkně to tady je popadaný, panečku. Muselo to tady hezky řádit. No, ještě, že značku tady takhle hezky nechali. A je to tady první zóna, hurá! Takže půjdeme pouze po značených cestách. Plešné jezero, ještě 1 kilometr. A jsme... Jo, to je proti sluníčku. Pod kamenným mořem. Cesta se trošičku srovnala. Ono to asi spláchlo... Tady to kamenné moře, tak to jo, tím to bude. No, je tady pěkný výhled, ale on za chvilku bude lepší. A jsem u jezírka. A mají zábranu. Aby sem pitomí cyklisti nemohli projet. Tak. Tyhle kámen. No a teď se budu štráchat tudy, tamhle někam nahoru. Tak mám na to týden, tak času dost. No, teď mě teda čeká zážitková trasa. To teda bude zážitek, je to sice 2,5 kilometru, ale do strašného kopce. Tak teda hurá. Tak teď jsem se vydal na ten největší stoupák. Ak uvidíme, co to bude dělat. Teď to ještě jde, ale
tam někde u té vyhlídky, jestli nezapomenu, tak změřím úhel. Kuřínky pěkný. A tady jsou nějaký dutiny. Jo, jak vznikaly, no jo. Někdo je tam vykloval. A nebo, že by to byly tyto dutiny. O. Tak tady je sice mrtvé dřevo, ale mají tady živou vodu. No, tak to si hned natočím. No. No. Fuj. No a podle mapy mě teď čeká ta největší prča až k vyhlídce. Tak a teď pračalo to pravý žůžo. Opravdu. Ježišmarja. A tady mi to ukazuje, no ono to je špatně vidět, 31 stupňů. Hezký. Nějaký obelisk. To by mě tak bavilo tady ho stavět. Ach jo. Aha, tak to je ta první vyhlídka. Žvatlalové nějaký, to se nedá nic dělat. Škoda, je to zamlžený. To je teplýnč. A tamhle dole jsem byl před chvilkou. No. No, to v mlze, nedá se nic dělat. Hezký to tady máj. Teda lidi je tu jak o pouti. A nebude, tak, tak jdu dál. No, tak teď už to tak strašný nebude, doufám. A čeká mě ještě kučerová vyhlídka. Já tady dokonce udělali i dřevěnou cestičku. No, to se to štrapicíruje teďkon. Zvládnul jsem to, obával jsem se toho, ale nakonec to šlo. Možná jsem šel déle, než jsem si myslel, ale s tím se v tomto terénu prostě musí počítat.
A jsem u Kučerovy vyhlídky, hurá. To znamená, že už budu u vrcholu. Tak. Tak bude to tam vidět. Jo, snad jo. Takhle natočím, aby tam bylo vidět jezero. A máme stromeček v cestě. No. Tamhle už je Lipno. Takový strašidelný, co? Ach, plechý, no, tak jsem konečně na vrcholu. Dolů, tadyhle se skočí sem. To já nechci snad. Tak jako to šlo ta paní z Hrneska. No a babičce říkají, říkejte, že to je Plechtenstein. Ano, babičku. Musíme tvrdit, že to tady bylo napsáno. No, tady je to co napsáno. No, jo. Možná bychom to stihli i na ten 300 km zpátky, tam si dát německý pivo, vyberou český korunu.